Tak ahoj kluci. Ty běž zpráv, běž pryč. Koukejte, jak mě lížou, jo? A jako docela to dost to svědí, jo? Bože svědí. Ten je příjemný a lechtá to spíš takhle. Lechtá to, jo? Také mě všichni jako blížou. Čas od času se někdo zahryzne, co už je horší, jo? Takže zkoušej zoubky. No pojď si taky hryznout. No, vidíš to? Jau, ty vole, bachat nevyskočíš. Tam je díra, jo? Kde jste všichni? 1, 2, 3, 4, 5, kolik vás vlastně je? Má být 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no jako teď tady bude asi. No, jen mi hezky oblízejte. No, tamhle je poslední, pojď. Ty jole. Jen hoši, blízejte. Ne, tam nemůžeš. To by jako... Kusek stranou. No, hoši. No, jen blízejte. Nehryzat, ale blízat. Au. Ty nehryzej. Ty tam máš nějaký bordel. No. No ani blízejte, hoši. Blízejte. Hezky mi tu ruku umíte. No. No. Tak, tohle jsou kluci, nebo kluci. No, ještě nevím, co to je. Tamhle je stará a ještě se podíváme na tátu. To je táta. To je takový macek. No, ahoj. No. Tak pojď blíž. Pojď, neboj se. Budeš jenom na YouTube, na Facebooku. Na, hej si. No. Hej si. No, víš, jak to jde. Tak opět k dětskám. No tak. Bachať, nevypadnete. Jako si dál. No. Kuci. No jo. Eně, oblízejte. Ale nechutnat. Jedno oblízat. No. Hodní kluci. Jen blízejte. Pojď taky. Přidej se. Káš tady? No a začni. A. Tak, to se mi líbí. Dost to lechtá, ale dá se to vydržet. Tak kluci, konec, jo? Tak nikdy příště. Ahoj.